tady děláte? Já jsem na odchodu. Jo, jste zabloudila. Vstupte, zůstaňte, kde jste a nedělejte nic, čeho byste pozví mohli dělat. Já už to vlastně nejsem. Zkoušení bylo takový intenzivní a dlouhý a náročný, tak prostě co to najednou všechno jako vykrystalizovalo samo a potom jako ty nápady a vtipy a všechny tyhle ty věci prostě přicházely sami. A šili jsme si to asi sami na sebe. Tohle už je víceméně pevný tvar, si myslím. Sem tam si něco malinko, ale už to hrajeme tak dlouho, že už je to asi pevný tvar. Až to budeme hrát naposledy, od toho uvozuju 19. si myslím, že nás čekají ještě dvě, možná tři představení, tak možná 18. Takže budeme mít 21 repríz, což je hodně. V listopadu máme derniéru, ano. Přesto jsme s tím ještě přihlášeni na jednu přehlídku nesoutěžní do Václavova. A protože prostě musíme dát prostor dalším inscenacím. Energie, která v podstatě od nástupu do majáku, jako se nese celou tu dobu, je dechberoucí a válcující a toho diváka pořád vtahuje zpátky. Herecky jsem už říkal, že to je za mě velmi naplněné, je to obrovská partneřina. Navíc máte můj obrovský obdiv za ty pro mě až artistická čísla, která na jevišti předvádíte. Ten začátek je velmi, velmi silný, jako intenzivní, že tam jde někomu ohřívat. A teď vidím ty varianty, jak se to blíží. Ano, mrtvola v kufru, úžasně udělaná a tak dále, jasně. Teď to sundá, za chvilku asi pochopí, už tam, aha, protože já už tak nějak jsem tušil, že to asi nebude on, že to bude jiná náhoda. Ne, nestalo se tak, vyhodili ho ze skály a říkám, a teď si otevřou víno, jo, a teď to přijde teprve, to peklo. A ono přišlo, ale úplně z jiné strany.